to připravený. Tak, teď už jenom skočím za oveskasem a tě se mnou jde zahrát, protože tohle je ta nejlepší hra, co v Minecraftu existuje. Doufám, že bude doma. Tuk, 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 oveskasy, si pojď zahrát hru. Co, jako hru, prosím tě? No, úplně super hru, která otestuje to, jak moc jsme propojení. E, fuj, to nevím, jestli si zkoušet. E, jako myslí propojení, jmenuje to Minecraft Telepaty. A ty musíš uhodnout, co ten druhý položí za blok a musíme ho položit ve stejnou chvíli. Okay to znám, o můj bože, to tě porazím. A jako, ty neporazíš toho druhýho. Jo, jo, já chápu, musíme oba dva se porazit navzájem, jakoby. Oba musíme zároveň vyhrát! No, tak to vyhrajeme. Každopádně ještě předtím, než půjdeme hrát, já jsem to tady připravil už na našem náměstíčku, tak musíme stoupnout do tohle kruhu, který nám dá kreativ, protože kolik máš u sebe teď bloku, a žádný. je taky nic, já jenom levely. Really? A co to je, co to je, u kreativ kruh, oh, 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 oh a dějte, co mám, aha, já mám diamanty, a... uh, really, co, co, jako děláš? Uh, uh, ty jsi ten kruh zneužil to jenom na tu hru, o oh, můj bože! To, to, se asi taky budu muset něco nagivovat potom. Ne, ten kruh jsem a připravit jenom kvůli naší hře. Hop, já už bych ho měl mít taky a můžeme jít hrát. Tak si stoupni sem naproti mně a můžeme začít. Takže když dáme oba stejný blok, tak jsme oba vyhráli. Uvidíme, jak dlouho nám to bude trvat, než se shodneme, protože já myslím, že docela dlouho. Tak já si otevřu takhle bloky. Můžeme použít jenom stavební celý bloky, jo. Žádný třeba, já nevím, jídlo tam dávat nemůžeme. No, nesme tam dávat i ale dveře, trapdory, afence a, a tak, stéry. No, to asi, to asi můžeme klidně, tě to zajímavější. A nemůžeme si hlavně radit. Je to jenom o naší mysle. Takže jdeme na to. A já už vybírám první blok a tři, dva, jedna, bum! Oveska si dělá si srandu, to není vůbec podobný. OK, no tak na první pokus to životě nedáme, já jsem dala svoji barvu, ty dala taky svoji barvu, ha. No, tak to dáme třeba na, na druhej. jo, na druhý to určitě dáme, jsme hodně dobří kamarádi, známe se strašně moc let od školky, tak určitě to dáme na druhý. tak si pojď stoupnout a dáváme druhý. Um, co bych mohl vzít, tak já vezmu asi tohle, protože jako, když on vzal tuhle barvu, tak by to tak dávalo smysl, tak jo, tři, dva, You're not dead! jako... Ne, mimo, ok, ale tohle dáme, tohle dáme. Jo, myslím, myslíš, že už to dáme, jako už jsme hodně blízko, zajímá mě, jestli, jestli vyhráme do té doby, než budeme u build limitu u mraku, tak já jdu vzít další. Uh, on dává svoji barvu, tak dám něco, co je podobný v jeho barvě, co bych tak mohl dát, třeba tohle, jako mě už to moc fakt nenapadá. Jak se došel ke gold bloku, však to není jakoby varianta plná. Uh, uh, to, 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 je jedno, to, to, mh, já přemýšlím asi trošku jinak než ty, každopádně už mám připravený další blok. Tři, dva, jedna, teď! Další děláš si srandu? Proč bys dával hej z nějakého důvodu? Uh. No, jako proč je to žlutá? Já to můžu, můžu to vysvětlit, proč to dávám. Není to proti pravidlům. No, tak mi to schválně vysvětli. No, protože jsem myslel, že dáváme žlutý bloky, tak zkouším náhodně bloky, co jsou žlutý. Ale dívej se, tohle máš gold blok, jo. Tohle máš raw gold, ten kdyby nevypálený a tak. Tak další varianta, jak dokážeš najít zlato, by bylo normálně v jeskyni. Ale já dávám žlutou barvu, protože je to tvoje oblíbená barva. O můj bože, to vůbec nechápeš, jak já přemýšlím. A ah, to bude složité, ty jsi to úplně zničil. A, dobře, tak já teď dávám další věc. No, tak jako já vyberu další asi tohle a to už se určitě zhodneme. Tři, dva, jedna, teď! Co? OK, já chápu, proč jsi to dal, ale neviděl jsem tam tu černou a zrávem se tím hej moc nesouviselo. Tohle je jako dívej se, ty máš hej, to máš ve vesnicích na začátek hry, tak jsem vybral železo. Jo, do, dobře, tak další už se určitě shodneme. On teda vybral železo, tak já. Tak tohle je lehké, sleduj. Já vyberu tohle a pak mu vysvětlím, proč jsem to vybral. Takže jdeme na to, jo. Tři, dva, jedna. Teď? Proč? Z jakého důvodu? No, protože z toho železa se dá potom udělat iron golem a tomu dáváš na hlavu dýni. Ale to není iron block. Dívej se, ty jsi měl normálně zlato v tom deep tu a já měl jenom železo. Tím pádem, když spojíš ty dvě věci, tak vyjde deep slide železo. Jo, to dává smysl. Kolik už máme bloků? Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jako když to dáme třeba do deseti, tak to je hodně dobrý propojení. Do deseti bloků je to podle mě v pohodě. Tak já vybírám další a co bych tak mohl vybrat? Ehm, počkat, jak se na to koukám. Ehm, já vůbec nevím, co bych mohl vybrat. Třeba tohle, ehm, protože to má podobnou barvu, tak teď! Děláš si? A proč si nedal základní pumpkin? Ehm, já nevím, já jsem zkoušel věci, co mají podobnou barvu. Ty máš Jacko Lantern bez světla, já mám základní pumpkin. to. Jsme se trošku spletli, e, no to nevadí. Teď už to určitě vyjde další kolo, tak já jdu vybrat něco dalšího. Ehm, jako, fakt nevím, doufám, že bude mít stejný přemýšlení jako já, protože teď jsem vybral něco oranžového, tak můžu vybrat zase něco oranžového, třeba tohle. Tři, dva, jedna. Teď, jako on dal něco oranžového, tak teď bych dal zase něco oranžového, tak asi tady tohle. Tři, dva, jedna, teď! Ho. Co? Těsně vedle. Uh, uh, no, no, to nevadí, další kolo už to určitě vyjde. Tak písek je už vytěžená forma, nebo jakože že chápeš, ta, co musíš vytěžit, tím pádem vlna jako taky musíš něco udělat, Tedy s těma pískem nemusíš dělat nic, já to musím aspoň vypálit. Ty až moc přemýšlíš, já takhle moc nepřemýšlím. Ok, ale tohle jsme možná mohli dát, když tohle ty dva bloky spojíš, co ti tak může vít? Hej, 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 to se nemůže takhle radit, to se takhle nemůže radit, takže já něco dám. A ne radím, když jsi noob. E, ja, já, nejsem noob, já to uhodnu. Koukej, já dám třeba tohle. Tři, dva, jedna. Teď! O, sakra! Ne, trošku mimo. E, jako už jsme hodně propojení, tak já zkusím vybrat něco dalšího, a co bych mohl použít. Jako můžu použít třeba tuhle tu verzi. Tři, dva, jedna, teď! O, sakra. Proč si dá schody z nějakou důvodu, když se držíme u těch plných bloků? E, nevím, přišlo mi zajímavý. Uh, A tak tohle bude hodně zvláštní. OK, jako můžeme to zkusit. Fajn, tak já jdu vybrat nějaký další blok. Přemýšlím, co vyberu. To mm, co bych mohl tak použít, Jako chci tohle kolo vyhrát. Nebo jakoby, jak se bychom oba vyhráli. A uh, teď jsem dal schody, tak bych mohl dát třeba um, tohle, protože je to jako podobný trochu. Tak pojď na to. Tři, dva, jedna, teď. Mm. OK, ty schody jsem plánoval dát, ale dal jsem radši ten smooth stone. Pl plánoval jsi, ale nedal jsi. No nedal, no, tak protože, e, protože to jako bylo složité a připadalo mi, že ty schody, u těch schodů bychom se nemuseli držet. fajn, tak jdeme na další kolo, Oveska si už jsme fakt hodně vysoko, jako by jsme hodně málo pro pení, kamarádi, koukník, jako už máme obří věž. Tak to tobě, ty jsi noob. Já, ty, ty jsi noob a nevíš, jak se tohle hraje. Uh, jako, uh, já už vůbec nevím, co bych tak mohl dát, on dal teď slep, schody už jsme taky využili, On uh, tak jediný, co mě napadá, je asi, tohle to vypadá docela podobně, jako nic jiného mě už fakt nenapadá. Tři, dva, jedna, teď! O, super. Proč ty schody? No, protože to jsou jediný. Trošku oranžový schody, co ještě nebyly a zbývají. A tak můžeme se držet do toho písku, tohle jsou normální sandstone. Jako já to spíš hraju na barvy, než na materiále. A, ok, tak tím pádem jsme to mohli tohle možná dát. A, jako doufám, že už to dáme, protože začínám pochybovat o našem kamarádství. Ehm, co má jinak tak takovouhle ještě barvu. Jako napadá mě jenom asi už. Hmm, asi jenom tady tohle. To je jediný, co má dost podobnou barvu, tak dám tohle. Doufám, že už oveska se se mnou mozkově schodne a nebude, nebude to napínat. Tři, dva, jedna, t já Děláš si zrandu? Ok, možná se mohl dát waxované na Mně napadlo, že by mohl dát jako vex ty stéry, tady tyhle, nebo ty se použil, Jo, ty se použil, tak jsem mohl dát ty klasické. A tohle jsou oxidované ty schody. A ty máš akáci. Ty mě už začínáš oxidovat, protože jsem myslel, že dáme stejnou barvu, Ježiši, že se na tom nechápeš. No fajn, pokračujeme dál, pokračujeme dál. Každopádně já už jsem si tu barvu vyplýtval takže teď musím vybrat úplně něco random. Um, fajn, no tak jako ty jsme teď úplně zkazil celý přemýšlení, tak máš, máš to, co chtěl mít? Máš to, co chtěl mít, vybírám pořád blok. aha, jo, takhle, no já už mám. Já, já, pořád vybírám. Doufám, že jako se držíme stejné tématiky. no, právě, že nevím, už mě úplně naštval, takže um, to asi začnu trollit. Jestli dáš nějaký železný slep, tak tě zničím. Počkej, tak já ještě budu přemýšlet, co dám. Uh, co jsi tam měl? Já dám tohle, jo, to, tohle určitě bude stejný. Tři, dva, jedna, teď! OK, ten potenciál tam byl. Ty jsi šel z mojí variantou, já jsem šel tou tvojí. no no super, tak snad další kolo už půjdeme stejnou variantou oba a nebudeme říkat, kdo jakým směrem, ať si nepomáháme, protože to by bylo proti pravidlům a mohli bychom dostat ban, takže já teď dám asi něco tady z tohle bloku. OK, tohle dáme, tohle dáme, tohle je mega lehké. Myslíte, že teď už jako dáme, že oba budeme mít stejný blok? Ano, tohle dáme, tohle je mega lehké. Mm, fajn, tak já vyberu asi tohle, je to jenom takový trošku změněný. Tři, dva, jedna, teď! Proč se mi to nechtělo. Po... Proč? Z jakého důvodu tady tohle? Tak říkáš, že to mega lehký, tak jsem to jenom trošku změnil. To už se nepočítá. Proč to změnilo tu barvu? Proč to mění tak rychle moji barvu? Asi protože to oxiduje, ale to je jedno, protože stejně už jsme. Jako by ty si to změnil úplně, musíme dát stejný. No, fajn, teď už to určitě dáme, Oveska, teď už to fakt určitě dáme. Já jsem dal, co to bylo? Ne, tohle jsem nedal. No, já jsem jakoby spojil ten tvůj blok a tu moji barvu. Tak počkej, ty zdámralaš vlastně ty navaxované, tak já jsem dám taky tady tenhle, aby se jen tak rychle nezměnil. Tak já teď. Dám asi, já už vím, co dám, úplně vím, co dám a bude to. Tak tohle je lehké, tohle je lehké. Počkej, tak já se podívám, jestli mi to taky dochází, jak je to lehký. Je to něco tady z toho. Ty jsi použil tady tenhle blok, přímo tady tenhle blok si použil. Hej, nemůžeme si radit. Uh, no jo, já jsem se chtěl zeptat, jestli jako je navaxovaný, což je, tím pádem. Hmm. Já teď dám tohle, já už mám vybráno, pojď na to. Tři, dva, jedna, t. Proč? Dívej se, tady tahle varianta je na trojce, tady tale na jedničce se tím pádem uprostřed dvojka a tohle je ten druhý blok. A, uh, no, to je jedno, už podle mě obavíme jako v jaké jsme ta kategorie, jo. Takže teď určitě dáme. OK, tohle spojíme. Tohle není možná, aby jsme to nespojili. Jo, jo, to není možný, to není možný. Tři, dva, jedna, teď! Počkej! Sakra! Proč to? Tak je to spojený, nebudeme si už radit. Tohle je Vax Expose, tohle je Vax Expose a to tvoje Jenom má je ten blok, takže jsem se držel tvého bloku, ale mojí varianty. OK, teď už se určitě budeme shodovat. Pojďte. 3, Tři, dva, jedna, teď! Děláš si srandu, nube! Já jsem držel svoji varianty, no to je jedno, OK, já úplně mění blok, kašlu na to. Jako úplně měníš, to pak se nenajdeme nikdy! No, já už to nechci hrát, tak si já jako oprava hnusnýma. No, fajn, fajn, tak to dáme nějaký fakt hezký blok, jo? No, to se na teda nevím, ale jako blok tam dám. Tři, dva, jedna, teď! No, dobré, a o tohle se můžeme dát, čum, já už mám variantu, vyhráli jsme. Já už taky mám. Tohle je tak strašně lehké, tohle je tak strašně lehké, nemůžeš na tím moc přemýšlet. Jo, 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 já vím, co dám. Tři, dva, jedna, teď! Jo! Výborně! Je, co teď děláte? My hrajeme Minecraft telepaty, jo, koukej, jak dobrý je naše přátelství s OSK Vidíš, jak jsou ty sloupy vysoký? Jsme hodně propojení. To teda nevím. On je úplně hloupý. Vy jste si fakt dobří kamarádi, když to vidím. <laughs> Chceš si zahrát s náma? Uvidíme, jak, jak dobře umíš číst smysl ty. Já umím číst smysl milionkrát líp než ty. No, já nevím, jestli mám hrát s váma, vy byste se rozbrečeli. Co? No, boucha, by se rozbřít, že on to vůbec neumí, on tady má úplné blbosti. No, jinak, jo, tady, tady je ten tvůj kreativ kruh, tak ho můžeš využít. Každopádně, Riley si do něj vlezla, vzala si tak miliardu diamond bloků. No, to si s tím vyřídím, to všechno si smaže. Tak jo, tak si každý. Vemte jeden z bloků a můžeme jít na to. Tak já už myslím na nějaký první blok a až to odpočítáme, tak ho tam dáme a musíme se všichni shodnout. Eh, co když se spojí třeba tohle a tohle? Mm, eh, tak bych mohl dát možná. Tady tohle, no já už asi něco mám, ale nevím. Tři, dva, jedna, teď! O, co jste to jako dali? Okay, večer to bude trošku těžší ve třech to bude mega těžký. Každopádně já věřím, že to nějak zvládneme. My ho zatím nás moc nečteš. No, jak mám číst, když je to první blok? O, fa fajn, chápu. Tak já jdu teď dát další a to by mohlo být třeba. Já fakt vůbec nevím, mě vůbec nic nenapadá. OK, tohle je lehké, tohle možná dáme na druhý. Já to dám, já už jsem úplně jasný. Tři, dva, jedna teď. OK, tak možná ne. No, oveska si, my, my jsme trošku blízko, my a moc ne, tak na třetí to padne, jsme tři, tak do třetí se všeho dobrýho, dobrý. Poč počkat, já přemýšlím. Ten tvůj se změnil, musíš nabrat ty vax varianty toho kopru a už prosím ne kopr. To tak ne. Kopr tam bylo předtím fakt hodně. Každopádně mohl bych dát něco takového, jo, je to něco mezibarevně. Tak pojďte na to. Tři, dva, jedna, teď! Oh, Prismarin, smoothstone. Proč jste šli pryč od těch písků? Proč já ho nemám rád. A jako já jsem zase něco, co je podobně barevně tomu vašemu, chápete, něco mezi. OK, to dáme. No proč barevně? To je lehké. Nevím, proč mě to prostě napadlo. Počkej, to je lehký, ještě nám nic vybraný, tak počkej, jo, tohle dám. Tak jo, tři, dva, jedna, je. Super. OK, možná to není tak těžké. Možná jsem se držel moc bouchala blízko a ty mi jo, šla mojí cestou něco úplně jiný. Ne, já dávám něco, co máte vy. Počkejte, já dám něco, co bude blízko tomu vašemu teď. Mám už vybraný, tak jo. Tři, dva, jedna, teď. Oh, my ho dělej. Oh, OK. Schody. No to, to se nemůže. Může, ale ty máš tohle. Ok, ty, ty, se drží moc té barvy. Já jsem se držel diamond block, tak já mám diamond ore, to moje bylo stone, takže stone. A my mě já měla dřevo, může si to vypékat pomocí toho. A, jo, dobře, jenom že já nechápu to vaše přemýšlení já přemýšlím trošku jinak, každopádně. Ok, tohle dáme, tohle je lehké, budeme se držet jenom pár lidí. Jo, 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 budeme se držet jenom pár lidí, takže já teď dám třeba. Ehm, tohle. Rychle, už jsem vypr Teď! Jo? Mio! Ovecka se nám to zkazil! Ne! To bylo hned jasný, máš diamond, tak máš jinaký diamond. No jo, ale jak to souvisí s těma dalšíma dvouma? No je to modrý. Jo. A tím Deep Slate, Deep je tmavý, to nějak nesouvisí. Schody, on má tady tyhle varpet, to je stejná varanta těch schodů. A ty máš schody, dívej se. Blok, jo tady je blok, tady tenhle, tady jsou schody. A tady je diamond, nevím, je modrý a tady jsou schody. Pida, Diamond já ty tady nejsou. O, jo, no ty nejsou. Každopádně Oveska si teď nám to zkazil. Super, mohli jsme už mít vyhraný. No, no nic, tak pokračujeme dál. Každopádně teď jsem hodně naštvaný, takže uh, vůbec nevím, co dát. Fakt vůbec nevím, jako. Můžeme se držet té varianty, já už jako mám nápad. Já teda nemám přesně úplně už všechno vyplít vás. Teda jediná věc mě napadá, a to je možná tohle. Tak jako já už něco taky mám, tak můžeme jít na to. Tři, jseš ready, mi, jo? No. Už něco mám. Tak jo, tři, dva, jedna, teď. Super. Proč dáváš Reinforced? No, protože je to jako něco podobného Diamondům. Normálně už byly, už byly i tyhle. I byl normální Diamond Block, tak tohle byla jediná varianta diamantu, co zbývala. A nebo Deep Slate. Ten už byl. A nebo lapis lazuli v Deep Slateu. Já už jsem Deep Slate dával diamant. Ale ne diamant. No, ale ne normální. Dával, dával, tady vidíš. Ale ne normální Deep Slate. Ok, spojíme se. No vlastně nespojíme se. A to je jedno, mě napadá už něco, mě už něco úplně napadá. Já na to půjdu barevně. Takže se spojím modrá, modrá a černá, a to vznikne fialová, takže vyberu nějaký hezký fialový blok. Takže já už to mám tři, dva, jedna teď. Ho? Co? Těsně vedle dobrý nápad, a protože beacon, jo, se tvoří z diamantů a může tam být hej zapnutý tím pádem rychle žijte To vůbec nedává smysl. Napadla. Dává? N nedává, nedává, vůbec. Já jsem dal to, že jsem spojil naše barvy. To má vě modrou, modrou. To nevím, jestli se pojí a takhle dvě barvy. A černou, a to je fialová pak. A to nevím, jestli se takhle míchají ty barvy. Podle mě by vzniklo úplně něco jináčího. Já myslím, že se takhle míchají. Každopádně, to je jedno, pokračujem dál. Pořád je to menší než ten náš sloup, oveska si to jsme měli spolu a jsme tři, takže pořád to může být výhra, jo? Pořád to může být výhra. Tak teďka to vyjde, to pojím, věřím tomu. Jako, jo, uh, tohle je hodně cený blok, takže dám nějaký další hodně cený blok a to bude tenhle. Let's go. 3, 2, 1, teď. Jo. Oh. Yeah. To mě taky napadlo, ale dal jsem nakonec schody. Jo. Yeah. A bouchal z nějakou důvodu Emerald. No, protože tohle je hrozně cený blok, tak mě napadlo, jak je cenější a cenější než Beacon Emerald blok. A co je pur... Jo, takhle jako moje ceny. Já úplně zapomínám, že se musím držet ty svého bloku. No právě, musí se držet ty svýho, protože to ovlivňuje i nás, to je jedno, to je jedno. teď už vím, jakou, jak, na jakou hrajete stranu, takže já už to dám. Oni se vydali do endu, takže dám taky něco endovského a dám třeba tohle. Tři dva, jedna, teď! Mě to nejde položit, počkejte, tak já musím dát něco jiného. Ha, ha. Co zdál? Jestli dal schodu fruj, tak musíš položit tohle, bum. O můj bože, to se strašně rychle roste. Ale to není fér, to se nejde položit, tak jsem na to ani nemyslela. No musíš tam dát endstone, jinak blok to je. Co to je? Tak já jsem na tohle, protože mě nic nenapadlo. No tak já mám endstone, to je stejně jedno. A, a, super, tak můžeme pokračovat dál. Každopádně všichni se vyvíjíme podobným směrem. Takže, co bych mohl dát? Něco najdu. Um, já něco furt hledám, jako nenapadlo mě. OK, tohle je lehké, tohle je lehké, tohle dáme. Není co řešit. Jo, jo, není, není, fakt není. Uh, já ale furt přemýšlím, tak ji nechte přemýšlet, protože hledám něco co dát. Co dát, já vůbec nevím. O můj bože, co bych mohl dát? Já fakt nevím, já super ztracený, počkejte, um, Počkat, tohle bych možná mohl dát. Dá se to? Takhle, na to vlastně nepůjde. Uh, jo, tak já vím, co dám. Já už taky mám. Já to ale budu muset dát na dvakrát, no uvidí tak je tak jo. 3, 2, 1. Teď? Tak? Prosím, bedrog. Proč lapis? No protože tady máš orečko a má podobnou barvu a já jsem, a ty jsi měl, no nevím, jako stone. Tak máme všichni, máme všichni N dimenzi a z purpuru se dělají ty lodě a na kterých jsou šulky. Jo, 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 to je jedno, každopádně já jsem si tímhle jenom něco připravoval na další kolo a teď můžu položit ten další blok, takže jdeme na to. Jo, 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 já chápu, já chápu, co myslíš, já už chápu, po čem jdeš. Tři, dva, jedna, teď! Uh, uh, mě to... Endkristál? Jo. OK, tak já jsem šel tou variantu, že už si zabil draka. Tím pádem je tady hlava. E, super. Proč zabít draka? Já to teď budu muset dát jenom víc, protože mi to nejde stavět dál. Ale dáme to, tohle dáme, tohle dáme. Čím spojíme Endcrystal? Co se s ním dělá? Co, co, co znamená drak a co znamená obsidian? E, vystavěj si to víš, až jsme na stejné úrovni. Tak jo, tak spojíme to všichni, jo? co to znamená. Jo, tak to spojíme a můžeme jít dál. V vůbec nevím o si. Každopádně jdu tady dát, dát něco dalšího. A když tady byl ten krystal a krystal dělá bum, takže dám tohle. 3, dva, 1, teď! Zapalný endportál. portál! Já jsem dal ty jen protože ten krystal vybuchuje. Já jsem dala draka plišák. Ale sleduj, tady máš obsy, takže musíš postavit portál do nedru, abys vytvořil oči. A end portál dostaneš se tady a tímhle vyvoláš nová draka. Tak to jako fakt nenapadlo. A vy nemyslíte stejně asi. Ne, ne, my jsme propeň dost, my jsme propení dost, takže myslíme o hodně stejně, tak pojďte dát nějaký další bloky, ale to nechci odpálit. Každopádně já už jsem úplně ztracený tady tou end dimenzí, už na to kašlu. Um, tak já jdu dát nějaký další blok a dám třeba, tohle se jim bude dobře hádat, bom. Co, můžeme mě položit? Uh. A uh, End Česká dá se s ní interagovat podobně jako s TNT a zároveň s Endu. Já jsem dal tohle, protože mě napadlo úplně změnit tématiku, protože End mě už nebaví. Mě taky, prosím tě, jinou dimenzi. To dáme, to dáme. Ne, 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 já už jsem změnil tématiku, takže teď jdu dát něco z téhle tématiky zase. A já dám třeba tohle, 3, dva, jedna, teď. Proč to, o oh můj bože, nemáme podobné. My jo, my asi jde svoje. Ne, no, jdu svojí tématy, pan Bora, to A fajn, o můj bože, my jsi fakt otrávna. To jsem chtěl taky dát, ale jak kdyby tenhle vyvolává toho Wardena, tak já jsem dal spíš, že by tedy podobně funguje jak bedna, že když ji otevřeš, tak vydává signály a podobně. No, já jsem chtěl hádat blok jenom, že mi se rozhodla jít podle seba a vůbec nehrát týmově, tak já už budu teď hrát spíš podle ní, tak pojďte na to. Já dám tebe teďka. Tři, dva, jedna, teď! Oh, oh. tak, proč se tak nahoru? Proč záchod? Protože mě boucha travuje. No, co? Ok, já taky nedokážu říct, proč jsem vybral mushroom, ale my já za to může. Já jsem dal tohle, protože my já je v netru, tak jsem chtěl být taky v netru, ale očividně už v Neturu nejsme, tak fajn. Oh, ale tohle dáme. To tohle je úplně jasný. Oh. Jo, je to jasný, já dám tohle, já dám tohle. Tři, dva, jedna, teď. Kvorc byl dobrý nápad. Ehm um. nevím protože se toho tématu, to je nejednoznačný. E, já to chápu, my, ale chápeš, že to vůbec nesouvisí s našima tématama? No ale já vám napovídám, ať hraje to mou. <laughs> Jasně, chápu, dobře, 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 dobře. Tak jo, tak já dám asi tohle. No podívej, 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 se na ten blog, podívejte se na ten můj blog, na ty ostatní, jak kdyby jak vypadají, z čeho jsou tvořené, jak vypadá ten můj a máte to hotové. Tři, dva, jedna, teď! A? Oh, um. Těsně. Proč držíte těch záchodů? Tak ale, tak můžeme tam dát. Fajn, já, já, už vím co dám, já už vím co dám, já dám tohle. Tak jo, tři, dva, jedna. Počkat, počkat, počkat. Tak jo, tři, dva, jedna, už můžeme jo? Jo. Já... Teď. Proč, co? Tohle je to, co se dělá do záchodu, chápeš? No na mě napadlo tam dát jiný záchod, když jsme těch záchodů. A... Proč dal vanu, tam se nekaká? Protože může být na záchodě. Jako jo, ale van je něco jiného než záchod. Ale tak dívejte, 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 co děláte po záchodě. A já už jsem ale dává to, co se dělá po záchodě, no, tak já nevím. No, co? Po záchodě? To se odchází jako z místnosti, nebo co? Já něco tuším. Jo, já taky. Tři, dva, jedna, teď. Ho? Um. Z Já jsem dal jako ruční, že se dáte umít ruce. Já se se utřeš zadek. A, OK. No tak to, to, je zajímavý. Tak teďka to dáme, počkej, podíváme se na ty bloky, tohle bude asi základní. Jak už jsme vysoko pro boha, jako teď už je to podle mě o dost vyšší, než to, co jsme měli my spolu ve Veskase. No, jako to asi jo. Podle mě je to dobrý, zatím je to dobrý. I jako jo, mi je to dobrý, ale nevím, jestli tak, jak si přesně představujem. Tak já jdu vybrat nějaký další blok, um, já fakt nevím. Jo, já už asi vím, co dám, já už vím, co dám to nejde najít, to, co chci dát. Ehm, um, já dám něco takového, jo, tohle je úplně ideální, tak jo, tři, dva, jedna. Počkat, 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 minutku, minutku, dobrý. Tak jo, tři, dva, jedna, teď! Um, to, nejde, to, nejde položit. Musíš vyletět. Ty máš taky tohle, ok, ale teď já jsem se držel jako té barvy teď my to máme, že mnohem těžší předáváme i věci, co nejsou bloky. No to dáváš ty, ale. Mě taky. Z začátku. Tak počkat, počkat, tam mám ještě lepší nápad. Uh, fine, fajn, fajn, já taky mám lepší nápad, teď už to určitě dáme, tak pojďte na to. Tak to hledáme, to hledáme. Uh, OK, já, já, vím, co dáme teď. Teď dám takovou tu věc, co se taky používá, zároveň, když jsi takhle v koupelně. 3, dva, jedna, teď! Uh, jak to tam mám dát? Uh, tam nejde, jo, dobré. No to tam ty máš mídlo. Mm. A proč se dává zrovna fialovou? Protože to má oblíbená barva. A tak to nějak spolu nesouvisí. A to mi dávalo smysl, to růžavý a pojí se to s umyvadlem. A, jo, to dává smysl. Tak jo, a já jsem vybral zase variantu tvého umyvadla. Jo, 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 tak já už vím, co dám. já už vím, co dám. Teď to určitě uhádneme. Teď to určitě uhádneme. Vy tady dáváte něco, kde se umývají ruce, chápu. Tak já bych možná mohl dát něco trošku podobného. Uvidíme, co dám. Nechte se překvapit. A kde to jako je, to nedokážu na ani najít, o můj bože. Kde je něco, kde se umývají ruce? A, tady nic takového není. A, no tak. To dáme? Tohle dáme. Jo, dáme. Já dám tohle, tak jo, tři, dva, jedna, teď. Uh. Uh? Um. Co to? Je jo, sušič. Sušička, on dal zase další umyvadlo z nějakou důvodu. No, já myslím, že budeme dávat umyvadla, vy nubové, vy to vůbec neumíte. Ale proč my jsme dávali umyvadla? Tak máme tady umyvadlo a máme tady mídlo a máme tady rohošku, do které se zábali, že mu končí. tím pádem si musíš usušit i ruce. A to chápu, ale no fajn. Mídlo bylo taky v pohodě, to tvoje, to už je strašná. Tak teďka to bude v pohodě, teďka to je jasný, co uděláme. A jo, jo, je úplně, si vůbec nechápu, jak přemýšlíte, ale Určitě to je jasný. Um, tak já dám třeba co jim mohl dát, já fakt nevím. Jo, tohle, tohle. Tak jo, tři, dva, jedna, teď! Pojďte. Huh? Uh. No tak, no tak. Co? Musíte tam dát nějaký blok. Tak, ty jsi dal dveře. Ta dveře. Jo, proč dveře? Proč? Protože odcházíte z koupelny mokrý mídla, vedle mýdla. To jsem nevěděl, že existuje. A já tam dal washing machine jako umývat, jako myčku, chápeš? Nebo pračku spíš, protože ty si umíš ruce, umíš sebe a pak umíš oblečení. Počkejte vás do na úroveň. Ok, to není až tak špatné. No to je jedno, to je jedno, jdeme dál, jdeme dál. Všichni víme asi, v jaké se držíme místnosti, takže když budeme pokračovat v téhle místnosti, tak časem, časem určitě dojdeme ke společnému výsledku. Tak já třeba tohle, tři, dva, jedna, teď! Počkat. Tak. Um, su super, super. Trap dory byly dobré, to jsem chtěl dát, ale bouchal to troli. A já dávám pořád něco s umýváním, proč vydáváte dveře? Protože se držíme, my s Mijou hrajeme. Tak on měl dveře a tam s tím mídlem už nebylo kam pokračovat. Já vím, to jsem chtěl dát, my já jsem to nenašel. Uh, no, nevadí. Ne, nevadí, teď už to určitě rozjedeme tak, že nám to hrozně půjde. Tak jo, jdeme dát něco dalšího. Uh, tak já dám taky nějaký dveře, když oni dávají dveře a jak je jich mohl dát. Jaký ještě nebyly, co by se hodili do koupelny. Uh, tyhle, tyhle ty zlatý, ty se tam hodně hodí, protože ty oveska spoužívá úplně všude. Tak jo, já už mám vybraný a jdeme na to. Tak tři, dva, jedna, teď! Uh, tam to nejde položit, co to je? Počkejte. Mě taky ne. Já tady musím dát blok Já tam taky dám o, blok, počkat Ho, Počkat, my jo, co dáváš za blok oh. My jsme to dali, ne, my jsme to dali my, my jsme to dali My se dali všichni ty dveře, jako konečně Nás napadlo dát dveře, co se dávají Do koupelny, tak byste se drželi těch dveří Tak mě napadlo dát taky dveře Netane jsme se zhodli, já jsem čekala, že to tak čtyři bloky. Jako jsme docela vysoko. A kolik to je jako bloků? O oh můj bože, to je extrémní věž a to jsme byli tři, co když jsme byli teprve čtyři, to by bylo ještě mega, mega těžší. Tak to už prohráme úplně. Aha, aha cože, cože, někdo by si chtěl zároveň čtyři chlude, jak dívejte, mám diamantu, dívejte, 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 to je, to je diamantu, to je něco. No to si vyřídíme, ale dej to. A, ne, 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 v klidu mi jo. Prvně mu ještě ten kreativ nech, ať si může zahrát s náma. Budeme si zahrát i s Rilly. To bude, uh, Určitě o dost lepší. Erile, myslíš, že dokážeš číst naší myslo? Já myslím, že určitě. Teďka myslíš na, na to, že máš hlad. Co? No, tak ty to hodně rychle uhádneš. Tak pojďte, jdeme hrát! Tak jdem na to. Tak chci vidět, jak to bude vysoký. Tak stupněte si na svoje místa a můžeme začít. Tak musíme teď vybrat první blok, ten první ten je vždycky nejlehčí. A jak to funguje, jak to funguje? Uh, Vybírej bloky a potom se drž, jak kdyby najdi souvislost. Vždycky se ber to 25% z každého bloku. Boku. tak jo, jo, já jsem viděl, co tam máš. Já to nebudu pokládat. to, to se nesmíš dívat, ale to je podvádění. Každopádně já už něco vybírám a vím úplně, co vyberu. A vyberu asi tohle. Počkej, to není úplně to, co jsem myslel. Můžu, můžu. Každopádně tohle vypadá zajímavě. Jo, jdeme na to. Tři, dva, 1, teď. Ne, počkejte tak. A co? Proč se držíme pořád těch rodů a těch zvláštních věcí, co je tohle? To jen celým nevíte, aha. To je kokon! To je strašně těžké, ale... To je kokos. To mě mělo hned napadnout. Ne, já myslím, že to je kokos, protože jsme pod palmama, ale kokos tady nebyl, tak jsem použil tohle a vypadá to trošku jako kokos. Každopádně jdeme tam na další blok a jak když spojím ty vaše bloky, uh, tak fakt vůbec nevím, co mám dát, takže dám asi... To je úplně jasný. Mně to je tak jasný. Teď! O, tak. si to nejde, jo. No, co děláte? Když to je ono, to je jináčí. Tenhle má tu postavu a tenhle je rovný. Ty to je skvělý. No, ale nemůžeme se zase držet jenom tebe. No, ale ty je úplně jasný, co teď bude. Sleduj mi, Tohle je slime. Slime nahoře. To není slime. Je to skoro podobné. A tady máš, když to vysuneš ten piston. Ne, to je kokon. Oh my god. Uh, ne, nebudeme se hádat, jdeme radši na další kolo. Jo, máme to zatím hodně dobře rozjetý. Každopádně uh, vůbec nemám tušení co dát, tak já dám něco úplně random. Tohle leké. Tak jo, teď. Teď. Dal jsem. Mio, co to máš, Mio? Počkat. Mio, co to je? <laughs> Ona dělá celou ceduli, sledujte jo, torčky používáte u spawneru a ty pavučiny jsou u něho taky a ta tyčka to jsem vyvodil úplně, dal jsem pryč. Co to je za to, to je spawner na prasata. Ten na ní nejde vzít do ruky. Uh, to je můj speciální, ale je to spawner. Uh, ok, ok, uh, každopádně teď uh, teda vůbec nechápu už do co bude dávat a jsme čtyři, takže tohle bylo to nejtěžší koho Minecraft telepaty na světě, no nic jdeme dál. Um, tak já dám asi tohle, ne ne to ne. Já fakt vůbec nevím co vám dát, nemám tušení vůbec. Já vím moc dobře, já už mám vybráno. Uh, fajn, tak já už vybírám, už připraveni všichni. Yeah. Jo, jako tohle je těžké. Tři, dva, jedna, teď. Super. Co je tohle? E, Trap česká není až špatný nápad. Já jsem se držel, Reliho. Really, e, jako já jsem se nedržel nikoho, tak jsem dal úplně něco nejvíc random. Nemůžeš dát random. Což když teďka odhodíme bouchala pryč a budeme myslet spolu. Jo, to bylo lepší. No, tak stejně. Když vyhrajeme, divíte se, když teďka vyškliknete to, co má bouchal a zamyslíte se, jak spoluje v bedna, nedr a ved sponge varianta jináčší věci, tak chápeme se. No já už tam mám připravený. No ale ved sponge to v nedru vyschne, dobrý náhodou. A jo, já to chápu, já to chápu, já to chápu, takže já vím, co dám. Já dám a počkat, něco tady z téhle dimenze a já už to tam mám, tři, dva, jedna, teď! Jo, my jo, výborně. To bylo by jasný. Těla nevím, co dělají. No, já, já nevím. Jak vás to jako napadlo dát end čestku? No, protože ved Sponge je varianta Sponge, jste nějakou End čestka je varianta čestky. Tady je normální čestka a tady je Nedr. Nedr čestka neexistuje, ale další dimenze je End. Přesně, to je úplně stejný Padlo. A tebe jsem vyškrtl akorát, protože to bylo fakt strašné, ten blok. Tak Te vás to napadlo? A tak teďka víme, teďka víme, spojte, spojte všechny ty bloky, co vidíte. Vyškrtneme Rileo, really, oh. když vyškrtneme Rileo, really, oh, tak nás něco poleme napadne. Uh, jo, napadne, já vím co, já vím co. Nebo můžeme se držet toho. Já už to mám. Huh. Já už to mám, já vím, co to je, já vím, co to je, já vím, co to je, já už to mám, já už to mám, teď to mám mít stejný. 3, dva, jedna, teď. Pojďte no, já tady musím dát chorus. To bylo jako strom. No, tak já tady dám endstone. To, to, to musíš dát na tohle. No, já vím. A chápete jako chorus, protože to je strom a ty jsi měl stromový blok. Co ty za třeba? Kabinet! Co to požádá za blbost, ta akácie? Co to, to kaby, to je nějaká skřínka? No, vy máte jakoby taky skřínky, protože česká je jakoby skřínka, tak já jsem dal červenou skřínku, chápete, to nás spojuje. A proč zrovna, kdyby z mangrove bloku, proč ne z toho bloku, jaký je tvůj strom? Protože to není. No je? Není z něj tady tohle. Počkej, Crimson. Vidíš? Já mám nápad, já mám skvělý blok. Tohle je tvůj blok, mám pocit. No ale není z něj nic jako česká, tohle je česká, chápeš? A ok, no tak mohl si použít log. Jako to se možná mohl, ale to vůbec nevadí. No nic, jdeme hádat dál. Um, přemýšlím, co dáme teď. Ok, tohle by mohla, tohle by možná šlo jsem ready. Když, když jste tebou jako vždycky. Tak jo, já, já, vím, co dáte, já vím, co dáte. Já mám skvělý blok, já mám skvělý blok. já mám mega skvělý blok. Já taky, tak jo. Tři, dva, jedna, teď! teď. Wow, mio! Vy dva jste se zhodli, proč je tam konduit? <laughs> dívej, dívej, to je mega dobrý. To je co, to už neviděla. To je, ne, to je beacon v moři. to chápu, no ale to vůbec nedává smysl. My s Miu jsme propojení, my za to si dáme pusu. Já, hm vidíš, my jsme s ním propojení, vy nejste vůbec propojení. My jsme taky propojení, dívej, já jsem konduit a to znamená, že já nevím. Musíte se dostat na naší vlnu, teďka to je úplně jasný. Jo, jo, teď je to fakt jasný, Oveska, si teď to už určitě dáš. Je, tak já zkusím, možná je to jasná, no. Já dám tady tohle, takže jdeme na to, máte vybráno všichni? Jo, jo, mám, mám. Tak jo, tři, dva, jedna, teď! Um, co to je za blok, a proč je tam reinforce? To mizí. Mě to zmyslo. No já jsem na reinforce, protože když spojíš tohle, i když spojíš Endstone s Obsidianem, tak je to tvrdší. Tak jsem na reinforce verzi, chápeš? Jo, a jak s tím souvisí konduit? Ten nesouvisí vůbec s ničím! Ale tohle je prismarin, ten se nachází v mořích, stejně jako Endstone se nachází prostě na těch stavbách. A jak souvisí toho, co Daryl? No, to už potom nevím. No, to souvisí, to je v tom, to se nachází v chrámu, u kterého může být ten A, bíkan. Co v chrámech není bíkan? Ne, ale může být poblíž jo, jo, to je fakt dobrý, podle mě tohle kolo bylo hodně zajímavý. To je srdce moře, ten, ten, ten beacon. E, jo, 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 dobře, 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 tak dáme nějaký další blok, e, tak teď jsme někde mezi mořem, někde mezi endem, to vůbec nedává smysl v endu, totiž ani není voda. Teď to spojíme. Ok, ok, já se musím strašně zamyslet. Mm, já taky přemýšlím fakt hodně. Nedávajte ty blbosti, Miho, co to je za blbosti, ty tvoje bloky. Co? Já, já, já taky přemýšlím hodně a já, já ve mně to je jasný. Já už taky mám, tak pojďte, tři, dva, jedna, teď! Planeta? Mm, co, bouchala? Okej, okay, globus? No, já jsem dal tohle, protože si vemte, že můj blok se nachází na jednom světě, jo. Ten tvůj se nachází ve vodě, což je taky jakoby jiný svět, je to vodní svět. A tohle se nachází na souši, což je jakoby soušový svět. A takže jsem dal svět, protože to je všechno spojené jakoby do jednoho, chápete? Ne, ty jsi úplně mimo. OK. Tak já dám variantu také, já jsem úplně genu, já jsem se také odůvodním totálně. Teďka je to úplně jasný. Máme svět a tady máme, no nebo radit. No, já dám, já vím, já dám to dva. musíme dát blok, ne nějaký. Oh, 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 zamyslete se, co všechno spojuje, co všechno. Jeden blok spojuje všechno. A co? Jo, já vím co, já vím co, já vím co, já to mám, já to mám, já to mám. Tak pojďte na to, mám to, mám to, mám to, mám to. tak jo. Tři, dva, jedna, teď! Um, tak na. Na. Voda. Slime všechno spojí, takže se to slepí. Nespojuje nic. Ale bedrug je v každé dimenzi v Minecraftu jako že svět má vodu, třeba potřebuje vodu, ale ty voda. No ale tohle je nether block, bedrock, bedrock roof, máš v nedru, v normálním světě, na planetě celé a dokonce i v endu je. No a na země koule není, v kloubosu. A proč tam display case? No? No ten display case, tam vlastně do něj by se vešla planeta Země. A, cože? Jako to by se asi vešla. A já jsem dal slime, ale oveska si uzne, že to moje spojuje. Jako to dává smysl. Divej, planeta. No spojuje, ale jako by moje bylo lepší. Radši bys už neměl nic říkat, a veška se se spojováním. No, tak akorát to splate, no, to je jedno, to jedno, jdeme dál. Teď už fakt jako budu přemýšlet na miliardu, kvadriliardu procent, jo. A už fakt vím, co dám. Teď ještě vybírám, tak velkou Počkej, já se na to dívám, protože jsem trošku marnej. My dej stejnou variantu um, svého bloku. Hej, neráď, to se nesmí. Jinačí cestou. Uh, no to se nesmí, neraďte se. Rile, ty už máš vybráno, já moc ne. Já, já už mám, já dám, uh, já už mám. Fajn, já už vybírám taky, co dám, taky právě přemýšlím ještě úplně hrozně moc a vůbec mě nic nenapadá. A stejně to bude nějaká blbost. No já si že v tomto tým mozečku se něco takhle vygeneruje. No právě, že se nic nedokáže vygenerovat, já vůbec nevím, co dát, um... To je složitý, co, um, co tam dát, co? Já fakt nevím, já dám něco náhodného, já fakt jsem úplně marnej, dávám tohle, tak jo, tři, dva, jedna, teď. Já jsem nevěděl. Run. Počkej, o, oh, jo, tady to je. A co, ty jsi dal melon? Já jsem trošku zasekl. A víš, že se nachází vůbec Run? Ne, já jsem prostě nevěděl, co dát, chápete, jsem úplně, úplně ztracený, tak jsem musel něco dát náhodně. Měl jsem bez stresu! Čo, Mio, ty máš kyblik s vodou, já mám kyblik s vodou. Mně to nenapadlo jako takhle, mě napadla jen voda jako paket. Víte na Melon, on se spojuje s vodou, protože Melon může být vodní Melon a zvenku vypadá jako slime, to, to byl dobrý typ, really. O oh, můj bože, tohle dáme, prosím, tohle dáme. To ne, to ne, co, co? Spojte, spojte tady tenhle meloun, spojte světlo a spojte vodu. OK. A tohle si berte, jako by byla podlaha. A co, co to bude? Hmm. Ne, nevím, nevím, ale něco určitě najdu. Jo, už vím, už vím, už vím. Já vím, co to určitě bude. Já taky vím, já taky vím, já taky vím. Tak jo, mám to, mám to. Já taky. Tak a mám vybráno. Tak jo, tři, dva, jedna, teď. Ho, my jo. Proč máte TNT? <laughs> co? Protože to je dobrý. Jack o ale Jack o vydává světlo. Aha, vy jste, vy jste mysleli, já myslím, že emerald jako podláha. To naše vypadalo mnohem hustěji. My s Mio jsme propojení, vidíš, na rozdíl od tebe. No, hustý blok. No, tak to je blbost. Ta tvoje Sea Lantern emituje light level, tím pádem Jack o Lantern taky. Já myslím, že Emerald. No a proč Emerald Relay? Že podlaha, on říkal podlaha barva, <laughs> tak já nevím. Teďka to máme. Já s tím souvisí ta voda. A to, to, to nevím, asi, že emerády se umývají ve vodě. Každopádně teď už to určitě máme. Jo, teď už to máme určitě, protože já vím, co dám. Já dám něco, co je kombinace dýně a zelené. Jestli něco takového existuje, teda vůbec nevím, podívám se potom. Takže já dám tady tohle. Jo, tohle určitě dají všichni. Tohle si nedají všichni, tak fakt nevím. Tak máte to? Jo tři, dva, jedna, teď! Teď! Děláte si srandu, vy Proč jste dali karf melon, to není normální. Ne, ne, ne te, te kombinace. To bylo úplně jasný tohle, a jste neschopní, jste neschopní. Já, já jsem věděl. Já jsem nevěděl, že to existuje oranžová plus TNT, oranžový TNT. Dyně plus melon rovná se melounový obličej, no to je jedno, to je jedno. Co? A jak tam sedíte TNTčka? ty tam nesedíme, jo. Jaký melounový obličej? No tohle melonový obličej, to, co máš na hlavě, Relay. A počkat, já jsem si to nedal. A já jsem na hlavu, milém. A to to vůbec nevadí, teď to máme fakt dobře rozjetý. A přemýšlím, co dáme teď dál. Tak hádejte se právě nezdá. Máme, máme, máme a já vím, co dám, já vím, co dám. Oh, tohle je lehké. Já, já taky vím. Tohle, tohle je to nejlehčí, akorát dejte pryč můj blog. No, i když jako nemusíte. Ne, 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 já, já vím, co dám, já vím, co dám. Máte to vybraný, můžeme mít na to? Jo. Můžeme, můžem. Tak jo, tři, dva, jedna, teď. Teď. Uh, what? Fialová. Co? Jejda, počkej, ne, tak, jo. A, a, každopádně já jsem dal tohle, protože jak dýně, tak melouny se pěstují na trávě. Ale miama TNT. Já tohle, Protože dýně jsou kulatý. Tohle je jungle TNT, jsou tam melouny i dýně a miama TNT, takže jungle TNT dává smysl. A to má taky dává smysl, protože se to pěstuje na trávě. To ne. Jo dává, ale to mi nedává vůbec smysl, A to je i když to dává. Je to za. To je i to reliho, je to koule jako melou na dýně. Tak čumte, tohle je lehká. Jo, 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 je to lehký, fajn, tak uvidíme, co vybereme. Tak já už přemýšlím, co dám. Jo, já vím, co dám. Já vím, co dám. Já dám tady tohle, Počkejte, ještě nevím. Něco, co spoje všechny tyhle ty věci, vy už máte vybráno. Jo. Jo, jo. Ehm, um, jako ještě přemýšlím právě, co by mohlo spojovat všechny tyhle ty věci, já už vím co, já už vím co, oh, tohle, tak jo pojďte, tři, dva, jedna, teď, džungla, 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 oh, super, co, okej, okay. TNT, zelený TNT. No. Ale tak čumte, tohle je taky mega lehké. Mozblock, blok, co se s něho dělá, jak roste strom. Tohle vyškrknem a tohle můžeme použít. No jo jo. Já vím co, já vím co, teď už to určitě všichni dáme. To dáme, to dáme všichni. Tři, dva, jedna, teď! Já musím ale položit trávu, aby proč jste dali co? Co? No, protože blok, to roste rychle, když se na něj dá bounil. Nemůže dvakrát použít stejný blok, my Jo, jo. Já jsem chtěla dát jiný, tenhle. A, no prostě když dáš na, na most blok bonil, tak to vyroste rychle, chápeš? No jo, ale ty máš strom, jak to souvisí s tím? No ten taky vyroste rychle, když na to dáš jo. No tak jo. Co? a proč by to nemohla být Azalea? Ta roste z toho most bloku. Ta by mě fakt nenapadla. Každopádně teď si spojte to, co máme. Tyko máme to fakt dobře rozběhlý, jo. Máme to mega dobře rozběhlý, že máme něco, co souvisí se stromama, s bounýlem, no, něco takového. Tak pojďte vybrat další blok a teď si myslím, že už se fakt shodneme, i když je nás to like. No, to bych chtěl vidět. No, s tím tvým mozečkem to nevím, nevím, nevím. Jako já taky nevím, ale snažím se vybrat něco, co souvisí, ale tam je tolik různých variant. To je hardcore s tebou, to hardcore Minecraft tisíc zní nic mě napadlo. Mně taky, ale podle mě to budeme mít všichni jiný. No tak já dám třeba, co bych mohl dát. Um, počkat, já ještě přemýšlím, já ještě přemýšlím. Tady něco takového a jo to, ne tohle ne. Um, Máš už vybráno? Ne, ještě, ještě ne. Já jo, Dávno. Tak ještě nemám. Já právě nevím, co dát. Já fakt nevím. Jako teď něco dám, ale podle mě to úplně zkazím. No, to si zkazil po každá. Já, já vím. Já můžu dát dva bloky. Ne. Musím. Musím. Fajn, tak dej dva. Jestli musíš, tak musíš. Fajn, tak já taky musím dát dva tím pádem a teď to dám, ale. Tak pojďte. Tři, dva, jedna, teď. Teď. Jo, mio, mil! No. Ne. ne. <laughs> co? co? To to vyrostlo. Ok, vy, dva jste se shodli. Nevadí, budeme pokračovat tady nahoře, každopádně máme to hodně dobře rozjetými, jo, ale oni, oni nám to zase zkazili, vidíš? Já nechápu, proč, proč jste dali tohle. Já jsem dal azela květinky v It Leaves, což, protože Riley really má normální leaves a vy máte plenky a on to tam všechno tak souvisí. A to je jedno, to je jedno, teď se držte toho, co jste dali, jo, máme tady tyhle ty listy, máme tady kaktus, ty dával kaktus, Riley? Really. Jo, já jsem kaktus. Takže všechno je takový něco, co Roste něco zelený, takže dáme něco v tom tématu. Přemýšlejte, zapojte vaše minimozečky a dáme to! No spojte ty, va, máte dva stejnou věc, takže... A nepoužili jste ještě tu věc, která tam je. No, mě něco napadlo, ale nemůže to najít. Jak spojit moje listí s vaším stromem? Kaktus vyškrknem asi. Takhle. Počkej, já už taky mám. Proč? Proč byste vyškrkávali kaktus? Já už taky mám, já už taky mám, tak pojďte na to. Tři. To mi nenápadlo nic. Tři, dva, jedna, teď! Počkej, ještě musím oh. najít to. O, oh, OK, ne. Proč jsou tam ouklí, když už se použil? to nemůžeš. Aha, a, tak počkej, tak. A mě dala tohle, děláte si mě strandu? Protože je to <laughs> za stromy. <Mio. laughs> a co džungla? A to to nevadí, teď už jsme fakt hodně spojení. Tak to jeden dáme vyšší. A teď už se určitě shodneme. Určitě se shodnem. Uh, zapojte vaše mozky, jo, máme tady listy a nějaký takovej stromeček, tak přemýšlejte a já dám asi uh, uh, Počkej, to už bylo? Já už fakt moc nevím co dát. Já vím, já vím má to bezkaz na sobě. A cože? Nerajte si! Co? Tak to vůbec nevím, co myslel. No asi co asi? Asi. Poté? Na hlavě. Co? O... Jak to s tím souvisí? Fajn. No to, to, to. To, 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 to. O, počkej, jo, tak já už taky mám, tak pojďte. Tři, dva, jedna, teď. Teď. Ne. Říkáš, že to má oveskaz na hlavě. Já bys se vlnu. A... O oh, můj bože. Ah, to byl dobrý nápad, no já jsem na plazmovou televizi, to je úplně jedno. Když to byly listy v oranžové barvě. Uh, uh, do dobře, do dobře, můžeme pokračovat dál. Co souvisí s televizí a co souvisí s korunou a co souvisí s vlnou a s listama? Napadá vás něco? N já nevím. No upřímně OK, to by možná šlo. Už vím, už vím, s korunou, co souvisí, vím. A Já, taky, já taky vím, co souvisí s korunou i s televizí. Všechno je to hodně drahý, jo, stojí to hodně něčeho. Takže tři, dva, jedna, teď! Oh, oh. Počkat, já to musím zničit mi si radíte? No. <laughs> oh. Už jsme hodně blízko, teď jsme hodně blízko, dobře, máme to fakt podobný. Teď už to určitě uhádneme. Tak já vím. něco fakt drahého, něco fakt drahýho, nejlepšího v Minecraftu. Jo, jo, fakt jako něco úplně mega dobrýho, podle mě všichni víme, co chceme dát, jo. Tak pojďte, na to my si neradíme, jenom proč prostě máme stejný myšlenkový pochody. No, no. Tři, dva, jedna, teď! teď. My ho dáváš? My jo, ty spíš? Taky jsem měla. Oh. Jo! Výborně, no tak tohle bylo hrozné. To tohle bylo asi to nejhorší kolo, co jsem kdy zažil. Každopádně, podle mě, si všichni zasloužíme like. Myslíte všichni na like? Já na to myslím. Já, já taky. Já taky. No tak počkej, musíš to postavit. O, jak mám postavit like, tady je like? Není. Počkej. Počkej takhle, počkej, tak. O, přesně na to myslím, já myslím na to, že všichni kliknou na like. Dropr a do toho dáš šíp, tím pádem, jakože to střídí nahoru podobně jak like. To like, dívej, to je like. Uh, jo, přesně tak, ať to střílí lajky. Super! Uh, každopádně, Ril, tebe teď musím vzít, pojď sem. Stůj, stůj. A jdeme něco udělat, jdeš nube. Tak, jdeme, pojďte za mnou. Co je? Kam jdete? Kam seš? Co je? Pus mě. Já se ještě potřebuji načítovat peníze. Tak, a musíme si vypnout kreativ, protože už hra skončila, Ril, taky si to vypni. Ne, co to? <laughs> Jak chci, chci kreativ, já chci kreativ, Jak chci kreativ. Nebudeš mít nic. Jak chci kreativ. Oveskas, taky si to pojď vypnout, ne? Proč? Protože to není fér mít kreativ, když ostatní nemají Oveskasy! Mě zbali diamanty, dívej! Já mám diamanty! Dělej, dávej! Na. O Oh můj bože, jako všichni jsme vyhráli, tak si možná můžeme přestavit dům z diamond bloku. Ta hra byla hrozně těžká, a vy nakupujte na bucháče teďka CZ!